Není asi tajemstvím, že Valtice se pyšní přídomkem hlavní město vína. O tom, že právem se mohl přesvědčit každý, kdo poslední březnovou sobotu zavítal na akci velikonoční otevřené sklepy. Víno teklo proudem a dobrá nálada byla cítit opravdu na každém kroku. Ostatně, pojďte se na to podívat. Valtice mají na Bílou sobotu každý rok pravidelně už víc než 10 let otevřené sklepy. Jsou to sklepy firem, ale i soukromých malovinařů, takže tam může být obrovská firma ve Valticích, jako je Vinné sklepy Valtice nebo Moravíno, ale zároveň malinký vinař, jako je třeba pan Štěpánek nebo pan Zapletal a tak, takže je to takové různorodé. Pořádající cech valtických vinařů přitom bedlivě dbá na to, aby se k návštěvníkům akce vždy dostala kvalitní vína od prověřených vinařů a vinařských firem. My nechceme vinaře, kteří nemají registraci. To znamená, pokud si doma udělám víno, nechceme, aby byl součástí otevřených sklepů, protože to je taková ta šedá ekonomika a nemůžeme zaručit kvalitu vína. Takže protože ve Valticích v podstatě nevznikají nové subjekty a když vzniknou, tak jsme za ně strašně rádi, tak míváme mezi 15 až 20 otevřenými sklepy. Letos máme dvě novinky a to je vinařství Obelisk, novinka, a v Uvalech máme vinařství Hrozínek. To jsou nově vzniklé firmy, takže letos prvním rokem zapojené. O tom, že velikonoční otevřené sklepy ve Valticích jsou opravdu oblíbenou a vyhledávanou akcí, svědčí především to, že do hlavního města vína i tentokrát zavítali návštěvníci jak ze všech možných koutů naší republiky, tak i ze zahraničí. Já jsem ve Valticích na vinné cestě prvýkrát a dozvěděla jsem se o tom z Facebooku. Zatím nevím povedať, co se mi páči, nakolko jsem iba teraz přišla, ale už jsem absolvovala vinnú cestu na Slovensku dvakrát a velmi se mi ta akcia páčila, takže z tohto důvodu. Jaké máte ráda vína? Jsou to spíš bílá, červená, sladší, nebo klidně i když mají víc kyselin, co vám nejvíc chutná? Já osobně uprednostňujem biele víno a velmi, velmi suché víno. Žiadne sladké, protože na druhý deň aj boli hlava. A já jsem zo Slovenska, zo Záhoria, čo je vlastně kúsok od Moravy, přibližně asi nějakých 50 km typujem. Takže my jsme přijeli z Frýdku Místku. Na této akci nejsme poprvé, zúčastňujeme se pravidelně každý rok a o letošní akci jsem se dozvěděl z Facebooku. Co se vám tedy na té akci nejvíc líbí? Co je takové to gro, proč sem vůbec jezdíte? No tak jednak jezdíme ochutnávat hlavně to víno a líbí se nám tady taková ta domovská atmosféra. Tak moje krevní skupina jsou vína suchá a co mi chutná, tak to jsou Millerky a z těch červených jsou to takové ty frankovky. Tak dozvěděli jsme si před několika lety na internetu, protože si hledáme tyhle ty otevřené sklepy na internetu a od té doby si jezdíme každé Velikonoce, protože to jsou nejlepší otevřené sklepy vůbec na celé Moravě. Jednak veliká výhoda, ještě tady není tolik lidí, sklepy jsou rozprostřené přes celé Valtice. Valtice jsou nádherné město, takže si to strašně užíváme všichni, ale to jsme přivezli i přátelé, kteří jsou za mnou. My jsme přijeli ze Slaného, bydlíme kousek od Prahy, D1 je katastrofa, ale každý rok to překonáme, protože ty valtické sklepy stojí za to. Tradičním účastníkem velikonočních otevřených sklepů je i valtický starosta pan Pavel Trojan a nám prozradil, jak si u něj víno stojí. Tak já nepocházím přímo, nejsem narozen tady v tomto kraji, ale víno mám rád, nemám žádnou vyhraněnou odrůdu, možná Riesling Rýnský, ten mi chutná, ten vždycky vyhledávám, ochutnávám, ale chutná mi každé víno, dobré víno tady z této oblasti, ale i z jiných oblastí Moravy. No a jsem rád, že Valtice jsou hlavním městem vína a že to vinařství, vinařská gastronomie, vinařská turistika, že tady vzkvétá. Vnímám to tak, že tady této akce se účastní čím dál více vinařů, valtických vinařů. Letos je jich 18. Přibyly nové sklepy, nová vinařství, například vinařství Obelisk. Viděl jsem, že v letošním roce je obohaceno o historický autobus, který obsluhuje dopravně ty odlehlejší vinařství, takže jsem velice rád, že to takto funguje, že počasí nám letos přeje a že myslím si, že lidé jsou nadšení.
Víno teklo o Bílé sobotě ve Valticích doslova proudem. Ať už se návštěvníci akce zastavili u malovinaře nebo ve velkém vinařství, rozhodně bylo z čeho vybírat. Dneska na toto dny otevřených sklepů máme připraveno 12 vzorků. 12 vzorků od těch našich klasických vín, jako je Silvánské zelené, které se tady pěstují od 14. století pod názvem Valtický Silván, až po to nejvyšší stupeň jakostní, je to Cabernet Sauvignon Barriqueux. No, to znamená, máme tady i vína suchá, polosuchá, polosladká, největší zájem je právě o ten Silván náš a z těch sladších je to Hibernal. Červené, no? Je šlechtěné ze čtyř odrů. Jakubské, Trojinské, Klefensteiner, Frankov, Kamový, Patla a Herautreb. Herautreb je Kajetustán, všechny Dorotrebe. Je krásně do výšku, tišňového kompotu. K dobrému vínu patří nejen dobrá nálada, ale taky hezká lidová písnička. A právě tuto parketu má tradičně na starost valtická krojovaná chasa, která při putování po vinných sklípcích ani letos nesměla chybět. A když je z barvy stazenka, růženec, kříže, kropenka, nazbíraj trnek, nadělaj páska, hej, aby věděla, co je to láska. Nazbíraj trnek, nadělaj páska, hej, aby věděla, co je to láska. Je tradice, že chodíme vlastně po sklepech už 4 roky, že dojdeme do sklepa, přivítáme hospodáře, pospíváme, dáme si pohárek a projdeme víceméně, se snažíme projít všechny sklepy. No. Nás furt přibývá, furt mladých přibývá, teď přibyli další 4, takže problém není. Je nás dost, občas ty starší už odchází, že jo, takže problém není sehnat lidi, jakože my nescháníme, oni přichází za náma, protože vědí, že tady to funguje dobře a není žádný problém, takže se sejdeme víceméně a úplně v pořádku. Velikonoční otevřené sklepy ve Valticích jsou mezi milovníky vína oblíbenou a vyhledávanou akcí. A jak je to z pohledu organizátorů? Mají nějakou vizi do budoucna? Je vůbec ještě možné něco rozšiřovat, zvětšovat? I na to jsme se s kamerou zeptali. Každého nového vinaře uvítáme, takže to je vize, že by těch otevřených vinotek bylo víc. Je fakt, že letos 2 vinařství odpadly, takže se tam můžeme dostat. Můžeme rozšířit počet lidí ještě nějakým způsobem, ale nějaká extrémní novinka se obávám, že ve Valticích nemůže být. Ivana, tak asi Ivana, pánu Janu Živého.